Vidíte u mé afirmace peníze a bohatství. Žij krásný život plný blahobytu. Mé příjmy rostou každým dnem. Jsem bohatý a úspěšný člověk. Jsem finančně svobodný člověk. Všude vidím možnosti, jak vydělat peníze a snadno realizuji ty nejlepší z nich. Při utrácení peněz mám vždycky dobrý pocit. Jsem magnet na peníze. Peníze mě milují. Mám vždycky dostatek peněz. Jsem pánem svého života, tvůrcem své reality a hravě vytvářím své bohatství. Čtěte každý den, každou volnou chvíli, hlavně ráno po probuzení a večer před spaním. To je naše podvědomí nejcitlivější. Odříkávejte od srdce a věřte. Poté se začnou dít zázraky. Z celého srdce děkuji za váš čas. Věřím, že jste na správné cestě. Mějte krásný den anebo krásnou dobrou noc. Uvidíme se někdy příště.